Dobrý den, mě jméno Libor Chlík a dnes bych rád nabídl ke koupě rodinný dům, který leží na rovinatém pozemku. O velikosti 1335 m2, jeho součástí je garáž a hospodářské stavení, ovocné stromy a studna na zalívání. Dům se nachází v obci Uhřičice, v blízkosti města Pojetín a dobrou dostupnosti na dálnici. Kroměříž je vzdálen 13 km. Na zahradu se dostanete předním vchodem, zadním vchodem, tak z kuchyně. Rodinný dům je dispozičně řešen jako 4+1. Přízemí rozděluje chodba na vybavenou kuchyni s těmito perfektními kachovými kamny, kterých je součástí i trouba na pečení. Dva prostorné pokoje, koupelnu se sprchovým koutem a samostatnou toaletu. Po betonových schodech se dostáváme do prvního nadzemního podlaží, kde jsou dva samostatné pokoje. Dále je zde možnost rozšíření o další pokoj v těchto prostorech, ale to už dle potřeb každého. Dům je v dobrém stavu, novými rozvody elektřiny, možný k okamžitému nastěhování, vytápěný plynovým kotlem nebo kachlovými kamny, napojen na obecní kanalizaci a vodovod. Jediné co stát, tak doložit podlahy na schodiště a do jednoho pokoje. Tak pokud vás zrovna tento dům s touhle perfektní zahradou a tímto krásným ořechem zaujal, tak pište, volejte, já se na vás budu těšit. Mějte pěkný den.